Tak Lukáši, premiéra v plzeňském dresu, hned první gól, jaký to je pocit? Tak pocit určitě výborný, já jsem spokojený, že jsem mi to vyvedlo hned takhle první zápas, že jsem mohl střelit gól a jsem za to strašně rád. Jak se ta celá situace semlela, jak bys to popsal? Tak tam to bylo nějak, tam byla nějaká kombinace u půlky, tam to dostal Hanusek, to dostal do lajny, tam mi to nacentroval, já to tam hlavou umístil. No. Čestí, golman to má na ruce, ale nedostal na to, takže super. Ty jsi tam byl docela sám, je to tvůj cíl, jak je před brankou vyhrávat volný prostory? Tak určitě je, já jsem, teď jsem klasický rotový hráč a prostě na ty balony čekám, které mi tam přijdu a snažím se prostě, aby z toho byl nějaký gol. A je tohleto třeba i úkoly, který ti dává trenér Uhrin? Tak úkoly, tak každý trenér chce, aby hráč byl na správném místě a prostě ten gol střelil a to se mi dneska povedlo, takže jsem strašně spokojený. A čekat nějaký zápisný? Tak zápisný určitě mě čekají, bude tam něco do kasičky, to jasný. Tak trenére, výhra 3-0 nad Amcarem Perm, jaký to byl zápas? Zápas si myslím, že splnil očekávání, škoda, že brzo musel vstoupit Milan Petržela, věříme, že bude v pořádku. Drobnou zranění má ještě kovy, ale samotnému zápasu asi je velice dobrý to, že jsme to utkání zvládli. Na úvod toho soustředění výsledek 3-0, dali jsme v rychlém sadu tři takové branky na konci utkání, ale celkově ten pohled na to utkání je vzhledem k tomu, že to bylo první utkání, velice slušný. Byla to velká komplikace, že právě v první minutě musel odstoupit Milan Petržela? Jsou to situace, které se stanou a jsme na to byli připraveni, ty hráči předtím se rozcvičovali, takže komplikace to velká nebyla, jenom doufáme, že Milan bude v pořádku. Čím si vysvětlete, že všechny tři góly padly vlastně v posledních minutách nebo v posledních třeba 20 minutách? Čím si to vysvětlu, to jsou situace, které se stávají, to, že jsme dali na konci, je úplně jedno, jestli jsme to dali ve 30. minutě, 70. nebo 90. je to jedno. Přikládám tomu i důvod to, že jsme prostříhali hráče, tam hráči byli čerství oproti té čtyřici obrané, která hrála za Perm, která tam asi byla poslední utkání, takže postupně asi docházeli trošku sílem, jsme to využili. A je už něco, co vám tohleto utkání naznačilo, vzhledem třeba k další přípravě? Ne, zatím je to příliš brzo, to utkání bylo první, máme jich ještě několik a ta důležitost těch utkání se bude stupňovat.